Tak jak jste se kurva rozhodli? Puskat. Nevím. No, dělej mluv, vole. Jak? Nevíš, vole. Jak? Jak, vole? Tak ho zabil. Ne, ne, ne. Ne, nezabij ho. Ne, nezabij. Jako kámoš. Kámoš, děláš si prdel? Já jsem kámoš, já jsem kámoš. On mě odvezl, on spolupracuje. Hele, postaraj se o něj. Co si bys rád? No, jako viděl jsme svoje auto. Ne, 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 prd, to ser na to, on ujede. Ne. Mrt. Ty jsi debil. Ty pičo, kam jede? Jede do píči. Kam jede? Kamo, kde je? Ale já jsem ho zabil! Já vím, ale jako jeho, ta jeho motorvola jela někam. Pane bože. Oco, že to lívnul, ty byl, o tom radši říkám, oco, že to lívnul. Jo, lívnul to.